občas říkám, co a kdo kde dělá a jak pracuje a jaký má zaměstnání, tak jsem si řekla, že vyrazím do ulic, vezmu kameru a zároveň zjistím, jaký je váš dream job, anebo kolik byste ideálně chtěli měsíčně vydělávat. Tak jdem na to. Čím se živíš, jestli se můžu zeptat? Pracuju v marketingu. Já jsem ještě student. Máš třeba i nějakou k tomu brigádu nebo jenom studuješ? Jo, je toho víc, takže bych to musela jmenovat, to by bylo na dlouho. Já jsem student. Mám brigádu, mám celoročně a chodím uklízet do Škodovky. Já jsem hudební producent. Servírka. Jsem lékárnice. Momentálně ničím jsem teďka nezaměstnaná. Já ještě studuju. Jo, brigádu mám, zatím dělám za barem. Já jsem podnikatel. Já mám jazykovou školu češtiny pro cizince. Pracuji v marketingu. Já teď jsem student, ale jinak si přivydělávám architekturou. Studuju architekturu a pracuju v ateliéru zároveň. Můžeš nám říct, kolik tak zhruba vyděláváš? To je dost osobní dotaz. No, já se veřejně odpovědět nechci. Je to takový ten jako základní plát, na který člověk jako nastoupí kolem té třicítky, můžeme říct, jako čistého cca. Záleží. Tak průměrně. Pade, šede. Kolem 30 tisíc. Tak řekněme tak 40. To asi říkat nechci. To se úplně jako dělit nechci, ale není to špatně placená práce. No tak v průměru 35-40 tisíc. Máš nějaký vysněný dream job, co bys chtěla jednou dělat? No jasně, já bych chtěla by umělec a tančit na parketách, co znamená svět. Hudební producent. Takže to děláš? Oh yeah! No, trošku teď kariérně stagnuju. Chtěla bych sem nějak možná se pustit do IT sféry, co mi přijde dost perspektivní a šlo by to možná i propojit s farmací. Asi ne, já nejsem dost tak ambiciozní, co se týče těchto věcí, takže nemám. Herečka. Já tu školu dělám už několik let a mně se to líbí a nechtěla bych měnit zaměstnání. Aktuálně spokojená jsem, ale tak všichni máme nějaký cíle, kam chceme pokračovat. Ty jo, asi zubařkou bych chtěla být. To mi nevyšlo. Tak, jaká je za tebe vysněná výplata? Kolik bys si tak představovala? Vážně se uvidí, jak se budou měnit ty ceny, ale jakoby ideální by bylo tak, aby člověk jakoby mohl krásně žít a mohl si u toho i zaplatit nějakou tu hypotéku. Takže jako bylo by to fajn, kdyby to k té stovce šlo, že jo. Ale na to si člověk pár let počká, musí být fakt šikovný. Asi mi je to jedno, záleželo by, kolik bych platila třeba hypotéku. Milion dolarů. 100 tisíc, no tak zhruba, ale... Je to dlouhá cesta, ale mám takové, no, takové můj cíle 100 tisíc, no, někdy do budoucna. No, kolem 70 klidně. Možná, já nevím, 70. Jak je ideální podle tebe přijít třeba za šéfem, že chceš víc peněz? Jak je ideální způsob? Tak usměvavě, tak jako sympatický, pane šéfe. Já bych potřebovala víc peněz, takhle trošku nožičkou, jo. No, já nedělám tak dlouho, dělám to budou 2 roky, co jsem začal dělat, ale čím více jako dělám, jsem v té práci, jak jsem zjistil, že, jak to říct, no, že spíš někomu líst do zadku a takovým, že to není moc, no, že jako, když je člověk férový a jako nějako poctivý, tak tím moc daleko jako nedojde, no, nebo. No milé, poprosila bych prostě. No tak důležitý je podle mě udělat ten krok, protože sama od sebe vám jakoby plat jen tak někdo nezvýší a mít dobrý argumenty proč. Tak my máme s mojí šéfou poměrně jako dobrý vztah, takže asi bych se prostě normálně zeptal. Napiš nám i ty do komentářů, co děláš za práci a jak by si z práci řekl o víc peněz. Budeme rádi za tipy, třeba si je můžeme nazdílet a budou se někomu hodit. Budeme rádi za odběr, za like a těším se na vás zase příště u dalšího videa. Tak čau!